Dobrý den a vítejte. Já jsem Lenka Malíková a dnes si ukážeme zajímavá místa Karlovarského kraje. Kraj patří k nejmenším svou rozlohou, leč památkami přírodními i stavebními zajímavostmi je doslova nabitý. Kde jinde začít, než na zámku v Bečově nad Teplou. Zámek Bečov nad Teplou ukrývá poklad zlatem, stříbrem a drahými kameny vykládaným. Jedná se o relikviář svatého Maura, druhou nejcennější památku v České republice hned po korunovačních klenotech. Relikviář byl ukryt během druhé světové války, když původní majitelé prchali, aby mohl být v roce 1985 nalezen a zrekonstruován. A právě dramatické okolnosti jeho nalezení jsou na celém příběhu to nejzajímavější. V roce 1984 kontaktoval americký lovec pokladů Danny Douglas československé úřady a začal vyjednávat o vývozu blíže neurčené umělecké památky. Bylo uvedeno, že se jedná o dutý kovový předmět velikosti konferenčního stolku s vysokou historickou a uměleckou hodnotou, který leží zakopaný přibližně 100 kilometrů od Norimberku. Českoslovenští kriminalisté po dalším pátrání začali důkladně prohledávat bečovský areál a spolu s kastelánem relikviář nalezli. Restaurátorské práce trvaly 11 let. Teprve v roce 2002 byl relikviář umístěn zpět na zámek Bečov nad Teplou. Nedaleko Karlových Varů na zámečku v Doubí vás čekají Vánoce po celý rok. Paní majitelka si totiž splnila svůj sen a vytvořila vánoční dům. A to není zdaleka všechno. Kromě vánočních dekorací je tady sbírka medvědů. Je to největší sbírka medvědů u nás a čítá víc jak 11 000 medvědů. Takže my tady máme prostě i od českých medvědářek, ale i z Ruska, z Ukrajiny, z Belgie, z Holandska. Tak jako se malujou obrazy, tak jsou zase medvědáři, si říkají, na celém světě a ty šijou medvídci. Mezi sebou už se poznají i svoje díla. A vlastně teď už ta sbírka se rozšiřuje i tím, že lidé sem ty medvídky vozí nebo posílají. A já si toho hrozně vážím, protože když v dnešní době jako někdo ještě jde, zabalí svoje medvídky, jde, zaplatí poštovní, odnese na poštu a pošle, tak to už jako je něco, že jo. I vy sem můžete darovat svého medvídka a poslat s ním jeho příběh, který tu bude zaznamenán. A ať už si vzpomenete na jakéhokoliv medvídka či medvěda z filmu, pohádky nebo ze zoo, určitě ho tady najdete v několika provedeních. Nasazujeme přilby, fasujeme svítilny a vyrážíme do stísněných, blátivých chodeb a komor. Zážitek, jak má být. Pevná obuv je tady nutná a svetr se vám bude hodit. Cínový důl Jeroným vám odhalí těžbu cínu v 15. a 16. století. Nebyl sice nikdy tak bohatý a věhlasný, ale zachoval se v původní podobě. Stěny jsou dokonce zbrázděny rýhami od tehdejších havířů. Náš pan průvodce byl přesnou ukázkou, jak má provázení vypadat. Své nadšení a informace dokázal bezvadně přenést na celou skupinu. Napište nám potom do komentářů, kolikrát jste vrazili hlavou do skály. Já zhruba 13krát a nebyla jsem sama. Ještě, že nám dali ty přilby. Kamenné královské sídlo více než 800 let staré. Hrad Loket sloužil králům, měšťanům, ale také jako vězení. Věděli jste, že hrad i město Loket dostali název podle toku řeky Ohře, který připomíná tvar paže ohnuté v lokti. V hradních sklepeních byl vězněný maličký budoucí římský císař a český král Karel IV. Uvidíte třeba také kus zakletého purkrabího, tedy kus meteoritu, největšího, který kdy dopadl na území nynější České republiky. Na hradě se potulují různé kreatury, například skřítek Štrakakal, který nahání s kartáčem neučesané děti. Narazíte také na draka Šarkana, je to však miláček, hospodyňky si k němu chodí pro oheň do kamen.
a expozice útrpného práva je v skutku působivá, spíše však pro silnější povahy, ale zcela jistě je zajímavá. Navíc můžete vidět sbírku porcelánu, zbraní a cínu. Nezanedbatelnou částí kraje je Slavkovský les. Nelze ho minout, leží uprostřed lázeňského trojúhelníku a má něco málo přes 600 km čtverečních. Vidět můžete například rozsáhlá rašeliniště nebo mokřady. V rezervaci Sos uvidíte unikátní pozůstatky slaného jezera, které se během staletí přeměnilo v rašeliniště a minerální slaniště. Je to vlastně taková příkopová propadlina s nepropustným kaolinovým dnem. A protože je bez odtoku vody, usazují se zde postupně několika metrové vrstvy rašeliny. Nejatraktivnější jsou mufety, vývěry oxidu uhličitého. Naučná stezka Kladská patří k nejstarším v Čechách, měří dobré 2 kilometry a jedná se o nejcennější část chráněné krajinné oblasti Slavkovský les. Svatošské skály jsou obestřeny pověstmi. V dobách, kdy ještě nebyly babyboxy, bylo nalezeno opuštěné mimino a dostalo jméno Jan Svatoš. Mládenec přislíbil svou věrnost víle, která ho naučila kouzla a čáry. Jednoho dne se však Svatoš zamiloval do pozemské dívky, kterou si chtěl vzít. V den svatby se však řeka Ohře rozbouřila a z ní vystoupila rozlobená víla a proměnila celý svatební průvod ve skály. Mariánské lázně jsou jeden velký lesopark obklopený lesy s mnoha stezkami a cestičkami. Na každém kroku narazíte na nějaký ten pramen, takže si nezapomeňte vzít pohárky s sebou. V Mariánkách je největší atrakcí zpívající fontána a park miniatur Boheminium. Snad nejvíce vážně se bere lázeňská léčba ve Františkových lázních. Místní prameny jsou nejstudenější z pramenů lázeňského trojúhelníku. Jsou velmi chutné a osvěžující, ale nastudujte si předem jejich další účinky. Karlovy Vary dali jméno celému kraji. Na první pohled vás zaujme velký počet ruských návštěvníků, kteří jdou ve stopách slavného ruského cara Petra Velikého. Není divu, Karlovy Vary oplývají rozmanitou lázeňskou architekturou a bohatým kulturním životem. Život já vím, že nejdál, každé ze 3 měst lázeňského trojúhelníku má svůj samostatný díl, pokud byste se chtěli dozvědět více detailů. Co říci na závěr? Na Karlovarský kraj je týden akorát. Poznáte světově proslulá lázeňská města, přírodu i klasické památky a technické zajímavosti. Napište nám do komentářů svoje zážitky z tohoto malebného kraje, budeme se těšit zase někdy příště a nashledanou. Tak něco řekni. Na zámek na Teplou nabízí Bečov. Jak mám něco říkat, když to dva stojím na nohách? Tak to asi odložíme, ne?